Nacházíme se v Avířově na Šumbarku v klubovně K4, kde se schází křesťané, kteří tady bydlí. Ta klubovna je tady 8 let a já tady jsem s rodinou jsem se přistěhoval před dvěmi lety. Tady v této klubovně jsou různé aktivity přes týden. V úterý tady máme Mamča klub, kde se schází maminky s dětmi. A potom ve středu tady máme angličtinu, takový English Talk Group, kde tady máme Američana, misionáře, který to vede. Večer pak máme forsáž, to je také modlitební setkání. No a každou první neděli máme tady setkání, říkáme tomu setkání u stolu, protože máme tady i snídaně. Na bohoslužbách se nás schází asi kolem 20, možná někdy i víc, někdy míň, záleží, jaká je sezóna. A na těch ostatních aktivitách je to možná kolem třeba 10 lidí, možná někdy víc, ale na angličtině bývá někdy třeba 20, záleží, jaká je akce. Lidé o našich aktivitách se dozvídají hlavně z osobního setkání s těmi lidmi. Vnímám to jako velké požehnání právě toho misionáře Bena, který tady je, který má asi nejblíž těm mladým lidem, které může oslovit, že je oslovuje na školách, protože tam učí. Mám osobně radost za lidi, kteří prošli kurzem objevování křesťanství a chtějí se posunout dál. A jsem rád za 2 kluky, kteří teď jsou opravdu v procesu toho růstu. Rádi bychom měli nějaké biblické studium, kde bychom se vzdělávali a kde by nás to posunulo zase někde dál, směrem k otevřenosti k ostatním lidem. Do budoucna a možná i v nejbližší budoucnosti chceme rozjet zase další neděli, která by byla taková studijní. Potom určitě vnímáme to, že je dobré scházet se třeba mít takové malé skupinky, jak dívčí, tak třeba klučičí skupinka pro ty, kteří možná tady chodí na ty aktivity a chtěli by se posunout zase někde dál. Vnímám, že největší, možná ne hrozbou, ale vnímám to jako problém, je to, že tady nemáme pastora, který by tady byl, nebo člověka, který by tady byl na plný úvazek a mohl tady být součástí tady této skupiny, ať už pastor nebo pověřená osoba, která by se tady tomu místu věnovala opravdu s takovým zápalem a měl to jako plný úvazek. Nacházíme se v místnosti, kterou pronajímá misijní stanice v Ostravě Porubě. Tohle místo v podstatě pronajímáme od podzimu roku 2016. Pán Bůh nás vedl tady do Ostravy Porubě, na tohle místo nebylo tu vůbec nic, my jsme tady ještě nebydleli, začali jsme misijními týdny, 2 až 3 roky nám trvalo, než jsme dali dohromady nějaký tým. Sloužili jsme prostě tak, jak jsme mohli nebo jak jsme uměli v tom našem sousedství, kde jsme bydleli. No a postupně se to vyvíjelo. Tahle misijní stanice vlastně má ve vztahu k městu název, nebo dali jsme tomu název Kompas Poruba. Jsou tady bohoslužby, my tomu říkáme Kompas neděle. Jednou za 2 týdny v neděli 15 až 25 lidí. Klub pro mládež každý pátek pravidelně 3 až 8 děcek zhruba. Baby klub jednou za 2 týdny, zhruba 5 až 10 maminek s dětma. Skupinky pro muže a pro ženy, jednou za 2 týdny, zhruba 3 až 5 lidí na každé skupince. Kromě toho potom máme ještě nějaké nárazové aktivity a to jsou nějaké impuls týdny nebo nějaké větší třeba akce nebo aktivity, kde se snažíme třeba pozvat úplně jiné lidi. Jsou lidé, kteří vlastně díky tady tahle službě začali nasledovat Pána Ježíše, uvěřili a dokonce někteří z nich už nebyli v Porubě, ale přestěhovali se do Frýdku místku, ale jsou součástí vlastně místního sboru Střeha ve Frýdku, takže za to jsme vděční. Co bylo pro nás, nebo aspoň pro náš tým tady v Porubě obrovským povzbuzením, bylo to, že ani jsme vyvíjeli nějakou obrovskou snahu pro to, tak najednou si Pán Bůh začal přivádět různé lidi,
Byli to lidi, kterými jsme už nějakým způsobem byli v kontaktu, nebo kteří se do Poruby přistěhovali. Ti lidé prostě přišli a mají zájem chodit, chtějí poznávat více Pána Boha. Je to taková průkopnická, dá se říct, práce nebo služba. A častokrát to bylo tak, že jsme třeba nevnímali podporu od jinut. Potom další věc je, co je obrovská výzva, je, že když jsme tady přišli, aspoň moje představa byla, že to půjde rychleji. Takže obrovská výzva pro nás je asi vytrvat, prostě jít v tom dál, pokračovat dál, tak to je asi jedna z největších výzev. Mám radost z toho, že lidé z Třanovic se rozhodli, že budou jezdit do Poruby pravidelně, minimálně jednou za měsíc. A věřím, že pro tenhle rok to může být klíčové. V minulém roce se odstěhoval Kristian Nande s manželkou a vlastně celá jeho rodina zpátky do Norska. On tady působil 5 let. Minulý měsíc se odstěhovali zpátky do Oldřichovic rodina Lasatových. A myslím si, že je potřeba více lidí nebo více služebníků, nejen služebníků, ale prostě více lidí do toho týmu, prostě kvalitních vedoucích, kteří by tady mohli přijít na to místo. A to je možná i výzva pro ty, kteří tady tohle sledují, tohle video. Pokud by Pán Bůh někoho z vás prostě volal na tohle místo a chtěli byste se připojit k téhle službě, tak určitě o tom přemýšlejte, a nejen o tom přemýšlejte a zkuste něco pro to udělat. Welcome to our flat. I would like to talk a little bit about our English Talk Group exercise. This is our mission to the students at the university here in Olomouc, as well as to the people who live here in the city. When we have an English Talk Group, we have anywhere from 4 or 5 people to as many as 12 or 14 people come in attendance. Then as we start the meeting, we talk about some theme for each evening. Sometimes we will have something like an American Super Bowl or football party. We talk about Reformation Day in the fall. We talked about an American Thanksgiving Day. What is that holiday all about? So it was very much a cultural introduction. Then after about a half hour of games, we go to a small group discussion. We split the group into smaller groups of 2 or 3 people based on their language skills and abilities. And then we have a topic for discussion or questions that the students must answer. Up until maybe about 20 till 8 in the evening. Usually about that time we say it's time for what we call the Bible connection. Then we put a couple of slides up on the screen, and we do have video slides, and we show pictures of Jesus on the cross, and we show pictures that relate to that theme for the evening. And it's up to the students then to get a Bible message, and we read a couple of passages from Scripture. The theme always ties back together, and the students do get the message of law and gospel in each English Talk Group session. Then we offer to hand out Bibles. If someone in the group wants, they can take a paperback Bible home. And then the English Talk Group ends over here on our couch. This couch has become famous here in Olomouc because we always have a closing couch picture. They climb right up behind me and they sit up here on the back of the couch. Some of them sit on the floor if there's too many people. So they feel right at home here. This is their home. It's interesting to have club meetings like that in a private residence. That's very different. But we feel like God gave us this apartment to live in, and it's the way it is because that is what makes all this happen.
Nacházíme se v prostorách M-Zony, kde se snažíme nabízet lidem tady, kteří žijí kolem na sídlišti v Místku, různé aktivity, programy, které věříme, že jim můžou pomoci v jejich osobním životě, ale taky, které jim můžou pomoci ukázat nebo nějakým způsobem se setkat s křesťanstvím a s živým Bohem. Tady tyto prostory byly prázdné několik let, nikdo je nevyužíval, patří městu, a tak jsme se dohodli s městem, že bychom je rádi začali využívat na pravidelné bázi. Město bylo pro, dokonce nám ty prostory trošku zpřístupnilo, protože to tady byla stará taková pradelna. Koncem roku 2016 jsme začali tady v Místku, tady v těchto prostorách zrovna působit, ale celá ta myšlenka vznikla o rok dříve, kdy jsme prostě vnímali, že Pán Bůh nás osobně vede k tomu, abychom tady v Místku začali nějakou misijní práci, podobně jak v Ostravě, Porubě nebo v Havířově na Šumbarku. Celou práci tady na tomto místě jsme nazvali M-Zona, protože chtěli bychom, aby to byla taková nejenom místecká zóna, ale aby to byla zóna našeho mistra, Pana Ježíše Krista. Tady na tomto místě M-Zona nabízí různé aktivity, jako je třeba Baby Club, díky kterému věříme, že můžeme pomoci maminkám, které jsou doma, jsou sami s dětma. Nabízíme tady konverzaci angličtiny, protože je tady spoustu lidí, kteří by se chtěli rádi nějakým způsobem zdokonalit v anglickém jazyce. Nabízíme tady různé přednášky, besedy na témata týkající se partnerských vztahů. Třeba nabízíme tady kurzy výchovy dětí. Je tady spoustu mladých rodin, které mají malé děti. S M-Zonou se snažíme hlavně v létě být někde venku, na veřejném prostranství, někde mezi lidma a přirozeným způsobem se s nima seznamovat. A díky tomu máme tady pár lidí, kteří se tam s náma před rokem 2 seznámili, pak jsme se navštívili doma párkrát a pak začali tady chodit. Na misijní práci, tady konkrétně v Místku, mi dělá obrovskou radost to, že můžeme být v kontaktu s lidmi, kteří ještě Ježíše Krista neznají a mají obrovské potřeby. A je pro nás obrovskou radostí, když my se můžeme s těmito lidma stýkat, když můžeme vnímat, že máme něco, co jim můžeme předat. A taky zároveň je to pro nás velmi obohacující, protože právě v kontaktu s hledajícími si uvědomujeme, co všechno máme. Tou naší největší možná výzvou a těžkostí je to, když narážíme na to, že ty lidi prostě nechtějí přijímat křesťanství, nechtějí přijímat zvěst o Ježíši Kristu. Mají vůči tomu určitou averzi, mají spoustu předsudků, které jim brání, aby prostě začali více o tom přemýšlet a začali více uvažovat o tom, že možná je to jedna z cest, kterou by mohli vyzkoušet. Stejně tak, jak doposud, tak bychom rádi do budoucna pokračovali v aktivitách, které jsme již započali. To znamená, rádi bychom tady dál provozovali ten Baby Club, rádi bychom tady nabízeli kurzy výchovy dětí, besedy na témata partnerských vztahů a jiné témata. Rádi bychom tady nabízeli kurz objevování křesťanství a další kurzy, které seznamují lidi právě s obsahem křesťanství a o čem vlastně to je. A za to se modlíme. Kolik Pán Bůh a jak hodně zmotivuje lidi, uvidíme. Ale toužíme vidět ještě spoustu dalších míst v našem regionu, tady na Slezsku a možná i dál hlouběji do Čech. A tak doufáme, a věříme, že a očekáváme, že prostě Pán Bůh bude ten, který to bude konat v našich životech, v našich sborech i v naší církvi.